I'm about to move from Kidepo National Park. It has been very peaceful experience. No hundred of children shouting Muzungu anymore. But now it is time to move to firstly Karenga and then hopefully with some matatu to Kitgum. So we are in Karenga now, but there is a little bit situation because there are no matatus to Kitgum. They went early in the morning at 6. So another friend will take me to Orum, and from there hopefully I will get matatu to Kitgum. And if not, then I will continue on Boda, which would mean like 115 kilometers plus what we have already done. So maybe 150 kilometers on Boda. So this is the new situation, the new circumstances, and it is okay. The story is developing all this time and it is no problem. So we are about to move to Horon, maybe 1 hour journey, and I have the new big boss for this, a good friend of Emmanuel, so I'm in a good hands here. Tak jsme právě dorazili do Horonu a je to docela drsné a jsem rád, že můžu mluvit česky, abych se nikoho nedotknul. No zkrátka jsme tam nenašli to matatu, bylo překvapení v Karenga, takže jsme museli zaimprovizovat. Vím, že z Karenga do Kitgumu je to 120 km, teď jsme dali asi 42 do Horonu, ale čeká nás tam dalších skoro dvojnásobek to, co jsme absolvovali. A dohromady by to bylo asi 150 km. A ten terén je náročný, tam nemáte ten prach v nose, v puse. Teď po 2 hodinách jsem se teda znásilnil, abych na sebe dal ten klobouk, tak aby neuletěl. A takže je to jako napínavé, ale i taková jsou dobrodružství, do Kitgumu cesta dlouhá, a tak uvidíme. Je 2:30 a já jsem právě dorazil do Kitgumu. Byl to můj nejnáročnější a nejdelší přesun na motorce. Překonalo to i ty velké vzdálenosti v Sierra Leone. Teď jsem tady pochopil na mapě, kde se nacházím, takže bych to měl být schopný dojít do místa, kde doufám, že se mi podaří ubytovat. Náročné, ale jsou to zajímavé zážitky. Jsou to jako zajímavé zážitky, tak uvidíme. Tak ten stav, ve kterém jsem přijel do města Kitgum asi před hodinou, byl docela tristní a bylo to jenom kousek okamžiku zlomu, ale teď už to zase začíná mít pod kontrolou, takže se budeme těšit na nové dobrodružství. Pravda, Kotido bylo nejméně přívětivé místo, které jsem na mém putování v Bugandě poznal, ale Kitgum to teda rozhodně ještě překonal. A opravdu jsou to jako chladné a nepřítomné pohledy. Málo kdo vás zpětně pozdraví, ale mě to vítr nebere, protože já jsem tu zažil moc hezké věci, takže pro mě to nic nemění. A uvidíme, co nám nabídnou vesničky kolem. Snažím se z toho Kitgumu vymotat teďka. Tak, navigace tady nefunguje vůbec. Modrý bod se zastavil někde ve středu města. A já se tady pohybuju jenom tak, že se zeptám na tu další vesnici. A občas mě to někdo poví. A ten důvod, proč je to tady jiné na severu Ugandy, není otisk Muzungu, jak to často bývá v mnoha místech světa, ale myslím si osobně, že to je otisk Josepha Konyho a jeho armády božího hněvu, která tady desítky let tuto část Ugandy terorizovala, zatímco jižní a střední Uganda prosperovala turismus, batuškáři dávno tomu. Tady se děti chodili bát spát, aby je v noci neunesli vojáci, nedonutili zabít vlastní rodiče, znásilnit jejich matku. A takovým způsobem bylo uneseno na 40 000 lidí a tato část světa si pamatuje. Because the truth is,
Coney abducts kids just like Gavin. For 26 years, Coney has been kidnapping children into his rebel group, the LRA. Turning the girls into sex slaves. And the boys into child soldiers. He makes them mutilate people's faces. And he forces them to kill their own parents. And this is not just a few children. It's been over 30,000 of them. Tak tohle nebylo úplně moc příjemné setkání s tím boda řidičem, který mě chtěl vzít a opakoval, že to je šílenství to jít pěšky, že to je moc daleko. No a vzal si moje číslo, protože chtěl si se mnou potom potvrdit, že jsem teda tam. A vlastně teďka, když odjížděl, tak říkal si tvrdohlavý člověk, chtěl jsem tě vzít zadarmo a jak si to uděláš, takový to máš. No, opakoval jsem mu asi 20krát, že jsem walker a že to miluju a že proto jsem tady a že prostě nemůžu jet s ním. A připomnělo mi to situaci v Sierra Leone, kdy nějací typci úplně ignorovali, když jsem jim 20krát řekl to samé a prostě vzali ten můj batoh, naložili ho na tu okádu. Tak jsem jim ho tak z tekle vytrhl a říkal jsem thank you, nazdar. So I am moving on my way to Paddy Bay together with my new friend Joseph. And imagine that this Boda driver who I was speaking about, he stopped a few hundred meters back. He was a little bit waiting for me, stalking me. And Mr. Joseph tells me that in the book of Elias, in the Bible, is written that when you're walking the desert, the one who walks confidently will reach the destination, right? Sincerely. Tak bude 12 hodin, teplota vystoupila na 32 stupňů, tam se nezastaví. Tohle jsem vždycky chtěl udělat v Africe, s plnou polní se zkusit posunovat pár dní. V Ghaně jsem byl moc velký začátečník, navíc jsem měl spousty práce. No, v Sierra Leone jsem pochopil, že to tak nefunguje bez průvodce, že si nemůžu vykročit bez průvodce, který bude překládat s náčelníkem ve vesnici a náčelník ve vesnici pošle potom mladého muže, aby na mě dával pozor. Bylo by to neúctivé, nemůže to tak dělat cestovatel podle svého, ale Uganda, tady ten turismus už má 50 let, takže to je poprvé, kdy mám příležitost si to vyzkoušet. Jsem asi zase chytil signál, takže už vím, kudy se pohybuju. A teďka jsem se tady naladil na hlavní cestě. Původně jsem chtěl jít jinudy, ale k tomu signálu je to takové napínavé. No, drobný obchůdek, nemá ledničku, chtěl jsem tu nějakou šťávu, nějakou vodu. A tož všichni tu na mě čumí a nikdo mi nenabídne místo, kde si sednout. Vidí, jak to dřepím, kolik mám kilometrů za sebou, před sebou. No, tady to nefunguje, tady to prostě nefunguje. Ale to nevadí, protože my jsme tady viděli i hezké věci už. Tak jsem tam seděl, teda neseděl, dřepil a všichni na ně zírali, nikdo nenabídne místo, nikdo jako nic, nevlídný to kraj. No a začali mě tam otravovat dva dětkové, který chtějí, a tím kopím nějakou tu alkoholickou sodu. Já jsem ale byl značně asertivní a pohlídal jsem si to ve vší slušnosti, ale nikdo tam nepřišel dohlédnout na to, jestli mě tady nikdo neotravuje. Tohle je v podstatě Afrika, kterou jsem já ještě nezažil. Kluci tam na straně silnice prodávali krysy, nějaké pečené. Není to poprvé, co se s tím setkávám, je to taková delikatesa tady místní. Tady se mě, jestli bych si nedal, tak jsem mi ujistil, že krysu bych si nedal. No, problém tady na té hlavní cestě je, že ona není tak frekventovaná, ale jakmile tady projede nějaké auto, tak je to písečná bouře. Ale já jsem chtěl jít tady jinou vedlejší cestu, ale já to nemůžu riskovat, protože já jsem teď vlastně celou cestu z Kitgumu naslepo.
skutku poměrně nevlídný a náročný svět. Když jsem byl na tom místě, kde jsem odpočíval naposledy, kde mě tam odplávali ti dva týpci a všichni ostatní koukali a byly tam lavičky a byly tam místa, kde šlo sednout a viděli, že mám kilometry za sebou a před sebou, tak nenabídli pomoc nic. No a jak jsem s tomu značně asertivně odcházel a zvedal se, tak jsem tam nechal ten turistický podsedák pod sebou. A všichni to museli vidět, já jsem si to uvědomil až teď, takže to se tady šikne ve světě toho rudého písku. Takže o to jsem tady teď bohužel přišel, ale co se dá dělat, no. Takže tak to je. Tady by vám nikdo ani nepomohl, kdyby šlo do tvého. Tohle je Jižní Súdán. Tady. A ten Jižní Súdán je stejně pár kilometrů od nás, jenom pár desítek. Takže tak se pomalu už od Kitgumu rozpívá můj sen o těch nedotčených vesničkách. No, Muzungu se jich moc nedotkl. Byl to Joseph Kony. Si teda já myslím, že to moje interpretace toho, proč je to tady tak brutální jiné než v jiných částech země. Zírají na vás až do toho posledního centimetru, než je minete. A pak ještě 500 metrů poté. Pozdravíte každého, hezky se přitom usmíváte. Nepozdraví vás nikdo. A jste pěkně zdrbal Joseph Kony. Pár měsíců zpátky tě Mezinárodní trestní tribunál odsoudil v tvojí nepřítomnosti za zločiny proti lidskosti. A občas nějaké zprávy prosáknou o tom, že se schováváš v Jižním Súdánu, jsi slabý, nemocný, vlastní děti a ženy od tebe utíkají. A o armádě už nemůže být ani řeč. Je to drobný kriminální gang, který se schovává a útočí na slabé. Hodně štěstí, Kony. 2 hodiny a já si myslím, že tam musím být během 3 km, 2 km. No, tak aspoň vidíme, jak to vypadá v Jižním Súdánu. Mě zajímá pravda. A není důležité, jestli je to jako krásná pravda, smutná pravda. Mě zajímá pravda. A když mě tady někdo pozdraví nebo zareaguje na pozdrav, tak já jsem úplně dojatý z toho chladného a nepřívětivého prostředí. A já jsem tohle chtěl vidět. Takže jestli to tak bude i další 2 dny, tak já ostré lokty mám a ukázal se to tady dneska opakovaně. Před chvílí se mi podařilo setřást dalšího opilého mladého kluka, kterému se pletly slova jedno za druhém, sotva chodil a chtěl mě zachraňovat, pomáhat, profitovat z něčeho. A takových cinklých jedinců všech věků jsem tady viděl už množství. Myslím si, že alkohol je tady jako problém asi v této části Ugandy. Tak bude 2:30. Já už jsem si myslel, že tam musím každou chvíli být, ale pak jsem změnil mapy z mapy.cz na Google, protože podle map.cz si mi sice orientuje lépe, ale jakmile už se člověk blíží do té vesnice, tak Google mapy jsou jednoznačně lepší v tom, že konkrétní banka nebo guest house je zaznačený přesně, což mapy.cz v těchto destinacích tak úplně nefunguje. Ale zase mám pocit, že mapy.cz mají dobře řešené jako cesty, vedlejší cesty, což je to hlavní, čím se naviguje. No každopádně, jakmile jsem to změnil na Google Maps, tak naraz mi to ukazuje další 7 km. Takže den pokračuje. Začíná to být zase napínavé, protože já jsem si uvědomil, že už zase dlouho je zaseknutý ten signál, jestli to nepohybuje. A v té poslední vesnici ten týpek napitý říkal, že tohle je Padibe. Já jsem si myslel, že už tam skoro jsem. Tak já nevím, kam dosak. Tak asi minutu poté, co jsem začal zmatkovat, jsem vlastně mě zastavil pán na motorce a ptal se, kam jdu a zase mi nabídli jízdu, já jsem mu ukázal ten svůj guest house a v ten okamžik jsem nevěděl, jestli mám jít zpátky nebo dopředu, což byl pro mě, i když jsem odmítl v průběhu dne několik motorek, tak to byl pro mě dobrý argument, protože už jsem neměl signál, neviděl jsem přesně kudy jak, tak jsem nastoupil a byl jsem překvapený, že to bylo ještě takových 7 kilometrů a takže to by bylo drsné jak směl. No a dorazil jsem do jakéhosi pohraničí a pán z motorky mě pro jistotu vyprovodil až na recepci toho guest houseu, ne na recepci, až poté, co jsem potvrdil, že ten pokoj beru, než mě opustili a na paní byl přísný, že si mě ještě vyzvedne a zkontroluje, takže tady jsou pochybnosti z mnoha stran všelijaké. Paní na začátku, když jsem jim pověděl, že chci pokoj na 1 noc, tak se skoro vysmála, nebo
nevím, to jsou takové ty zvláštní reakce, které nechápu, ale teď už zase je velice jako přátelská. Tohle jsou bojové podmínky značně a to si potom ještě ukážeme, ale já tady jdu zkusit si nakoupit někde něco, uvidíme, porozvládneme se, ale tohle je jako drsné docela. Ten pokoj stojí 25 000, ale píše se tam na zdi, že pokud ho neopustíte v 7:30 ráno, tak musíte platit za další noc. To znamená, ta cena je kolik? To je snad $8 na noc jenom. Ale je to přísně, takže já klidně zaplatím za 2 noci, ale já prostě 2 hodiny po snídaní udělám ty své pohyby a tak. Když mě sem vezla ta motorka těch posledních pár kiláků, tak jsme projeli i nenápadně 2 vojenskými bloky, což jsem tady u hranic trochu čekal. A zajímalo by mě, jak by to vypadalo, kdybych tam šel sám. Takže jsem za to docela rád. Tak teď budu schválně mluvit do kamery, jakože natáčím sám sebe, protože lidi to těžce můžou nést. Takže takové to pohraničí. No, procházím se tady, jako kdyby mi to patřilo. A mám značně asertivní pohled, protože tohle je ta poloha herecká, do které jsem se naučil přepínat už dávno tomu na svých cestovatelských zážitcích, protože to je jak s divokými zvířaty. Jakmile někdo bude mít pocit, že pochybujete sám o sobě, tak okamžitě to vypadá jinak. Tak podíváme se na můj pokoj, jak to tady vypadá za $8. Takhle to tady zamykáme. V moskytiéru to ještě já budu muset trubnout, jak to vypadá. Zásuvka prý funguje, tak uvidíme. Světlo jsem ještě nezkoušel. Vidíme, že je to otevřené, takže komáři moskytiéra bude důležitá. A tady vidíme značně nestandardní přání, že zákazník by měl opustit pokoj v 7:30. Takže moskytiéru jsem tady díru odhalil, takže vybalím vlastní moskytiéru, kterou jsem si přesně na tuto část mého dobrodružství přichystal. A tady vidíme všelijaké živočichy se pohybovat.